Český malíř a ilustrátor Kamil Lhoták se narodil v roce 1912 v Praze. Jeho oblíbené hračky, se kterými si jako dítě hrál, jako koloběžky, míče, kostky nebo papírový draci, se objevovaly v jeho kresbách a obrazech po celé jeho tvůrčí období. A také v ilustracích více než 400 knih, které oslovovaly několik generací čtenářů. Knížka Markéty Vítkové Kamil malíř snů je určená především dětem. Přibližuje dětskému vnímání nejen malířovy obrazy, ale je i autorkou poutavě a srozumitelně ilustrována. Ale jak převést ilustrace a obrázky do audioknihy? I přes veškerou naši snahu se to zdá nemožné. Proto bude nejlepší, když se po vyslechnutí tohoto vyprávění na ně někdy někde podíváte. Připadal si jako v klučičím ráji. Tam bylo věcí. Dva staré motocykly. Jeden dokonce se sidecarou. Dvojkolo z výstavy, onošené boty, pruhované námořnické tričko rozprostřené na zemi a taky rozmanité židle tonetky. Na jedné ležel cylindr a opřený byl o ní starý deštník. A taky tam byl záchranný kruh. Ten asi patřil k tomu tričku. Ale hlavně prostoru vévodilo parádní auto. Mělo strašně vysokou střížku a zářilo krémovou barvou. Všechno to vypadalo bezvadně, jako ze starých časů. Balonista zvolal. A máme tu Afriku. Blížíme se ke Káhiře a teď k pyramidám. Vašík zaprosil. Mohl byste, pane, sletět co nejblíž k ním? Zkusím udělat, co bude v mých silách, sliboval balonista. Vašíkovi to nestačilo. A ještě níž. Ale to už nešlo. Nesmíme zas tak blízko, abychom nepoškodili balón. To bychom se nemohli vrátit, napomenul ho pán. Vy jste třída, obdivovali ho Kamil s Václavem, když mohli díky němu pozorovat každý kvádr pyramid. Halo, halo, vážení cestující. Parní vlak číslo LM5113 společnosti Union Pacific přijede k prvnímu nástupišti. Pravidelný příjezd 14 hodin 10 minut. Vašek ani netušil, jak se to vlastně všechno seběhlo, ale seděl spolu se svými kamarádkami Haničkou a Aninkou a taky s kamarádem Kamilem v ponorce. Vašek byl kapitánem, no prostě sen. Vašek prolézal houštím kolem potoka Botyče. V tom zaslechl. Byl zvědavý, kdo to na něj píská. Schoval se do hustého keře a obezřetně vykoukl směrem ke zdroji pískotu. A nevěřil svým očím. Začal se překotně hrnout ven a volal. Kamile, to není ani možné. Zase tě potkávám. Ty se mi snad zdáš. Kamil se rozesmál. Ahoj, Vašku, i to je možné. Míč se zakutálel kousek od břehu a zase už vypadal opuštěně.
čekal, kdo dalšího najde. A Vašek? Vyšel z moře a lehl si vedle míče do písku. Zavřel oči a nechal se slastně hladit slaným mořským větrem. A ten ho hladil, hladil. Až ho vzbudil. Otevřel oči a uviděl usmívajícího se dědečka, jak sedí na okraji jeho postele a vesele ho zdraví. Dobré ráno, Vašíku, jak ses vyspal? Vašek se protáhl, posadil se na posteli a nadšeně a trochu snově na dědu zavolal. Měl jsi pravdu, Kamil Lhoták je kouzelník Štětce. A pak dodal, a můj kamarád. Břink, břink, ratata, jedeme na výlet. Břink, břink, ratata, pěkný let, velký let. Břink, břink, ratata, jedeme na výlet. Břink, břink, ratata, pěkný let, velký let.